Peťa svačí s kamarádama. A teď poveze Vojta Mach, Péťu. Ne, ne, tak chci pojištění. Prosím, dej mi pojištění. Nikdy. A už odjížděj. Tak a teď pečlivě se učej. Péťa přijíždí do třídy. Tak. Paní asistentkou Lídou. Terin, okay. Tak, Péťa nám jede do třídy, po druhé. Zamáváš nám, Péťo? Asi ne. Jo, tak já zamávám. Péťa při raní rozcvičce s hlavním trenérem. Je to dřina. Točka a sjest. Že jsem ho držela, ty ho zrovna. Tak já přijedu s tím. Rovnej si nohy. Tak ještě kousek ho natoč na asfalt. Zachytit na kameru, ale vše je v pořádku. Pojď, Péťo. Trošku adrenalinu nesmí chybět. Pozor na sjezd, nemáš zimáky. To ještě na letňákách. Když ho vidíme v první patře, tak Péťa půjde domů, tak musí překonat ještě pár schodů. Což už zvládá braburně. Má tady asistentky, kočičky. Tak, a jsme doma. Tak, koneční rozcvička. Už doma v teple. Tady je důvod, proč máme kočky, protože Pěti zahřívají nožky.